Internet je plný informací. Najdeme v něm prakticky vše, co potřebujeme vědět. Jenže ne všechny informace na internetu musí být zásadně pravdivé. První úroveň internetových nepravd na internetu nazýváme hoaxy. Jedná se o novinářské kachny, kanadský žertík, poplašné zprávy nebo pouhý výmysl. Také věříte na obry? A nebo už jste ochutnali i čínskou rýži z plastu? A co léčba hlínou po vosím bodnutí? Jak hoax rozpoznat? Jednoduše. Postačí daný text či obrázek vložit do vyhledávače Google a najít zdroj informace. Google vám spíše najde webovou stránku hoax.cz, kde se o daném hoaxu dozvíte více informací. Navíc se můžete pobavit mnoha dalšími podobnými hloupostmi. Další vylepšenou úroveň internetových nepravd nazýváme fake news, tedy falešná zpráva, která se však snaží tvářit věrohodně a má ve většině případů za úkol ovlivnit veřejné mínění. To zejména z politických důvodů. Poté existuje i finanční motivace tvorby falešných zpráv a ta se generuje z reklam umístěných na webové stránce s dezinformační zprávou. K šíření doslovných dezinformací často postačí maličkosti. Přesvědčil se o tom i princ William. Co na Twitter napsala k jeho fotografii Angel Matt? A jaká byla realita? Ukázalo se, že princ William se radostně procházel z lože Lindo v nemocnici svaté Marie po narození svého syna. Když šel k autu, William řekl novinářům: jsme velmi šťastní, velmi potěšení, nyní třikrát starosti. Po vyslovení slova třikrát tak pompézně zvedl William tři prsty, aby označil své tři děti. A co článek o 12-letém chlapci, kterého měl srazit řidič amerického obrněného transportéru? Nechali byste se nachytat i vy? Tento článek má kořeny i v České republice. A to takové, že právě ona, zásadní fotografie, pochází z České republiky, kde byl vyfocen obrněný transportér. Policista už je místní. A jak fake news odhalit? Zkontrolujte autora a zdroj informací. Nenechte se ovlivnit titulkem článku a pozorně čtěte text, obsah sdělení. V neposlední řadě zkontrolujte i jiné informační zdroje. Pokud k nějaké události došlo, nebude o ní psát pouze jedna webová stránka. Prozatím nejvyšší úrovní internetových nepravd nazýváme deepfakes. Jsou to média, která osobu ve stávajícím videu nahradí podobou někoho jiného pomocí umělých inteligencí. Jakákoliv osoba se poté ve videu zcela věrohodným způsobem může vydávat za někoho jiného, jak vizuálně, tak například hlasem. Nebezpečnost deepfakes dokazují již platná právní omezení jejich užívání. Dobře zpracovaná deepfakes videa nemusí rozpoznat ani odborník. Podívejme se na to, co vše již umělá inteligence umí. Postačí pouze šikovný herec, je-li bo Nicolase Cage, Arnolda Schwarzeneggera, anebo Morgana Freemana. A co náš prezident Miloš Zeman? Milí spoluobčané, každý představitel státu je slibem zavázán ctít ústavu a jednat v zájmu všeho lidu. Stav politiky 30 let po revoluci. Ve skutečnosti žijeme v bezvědomí. A pozor i na zdánlivě důvěryhodné zdroje. I Wikipedii můžou editovat obyčejní uživatelé internetu. To, zda do ní vloží pravdu či nepravdu, zda nepravda bude vložena úmyslně či neúmyslně, to už musíme posoudit každý sám. Naučte se ověřovat informace získané z internetu. Více na internetembezpečně.cz.